Jako cikánku označil člen ODS Meghan Markle, která si v sobotu vzala britského prince Harryho. Svůj příspěvek uveřejnil na sociálních sítích. Pobouřil tím nejen další uživatele, ale také předsedu ODS. Ten ho vyzval, ať se za svůj rasistický výrok omluví, jinak nemůže být nadále členem strany. Když si následník bere cikánku, co by tam dělal, že? René Franěk, člen Nýmburské oblastní rady ODS a šéf soukromé zoo chleby, teď už ve vodkyni ze Saseksu, která má matku Černošku, označil za cikánku. Byla to reakce na otázku jiného uživatele, jak je možné, že na královskou svatbu nepozvali českého prezidenta. Na Fraňkovo vyjádření na sociální síti tvrdě zareagoval předseda jeho domovské ODS. Výroky označil za rasistické a nechutné. Rasistické urážky pana Franka na sociálních sítích jsou nepřijatelné. Jeho názory nejsou v s našimi hodnotami. Pokud se za své nechutné výroky neomluví, nemůže být nadále členem ODS. Reného Franka jsme se dnes na jeho výroky chtěli zeptat, nezvedal ale telefon. V každém případě tato jeho reakce není jediná, která zavání rasismem. Tady je jeho komentář pod touto fotkou držících se rukou. Lidé si podávají ruku jinak, zde ale člověku podává ruku jiný živočišný druh to dělá v podstatě z titulu toho, jenom aby se zviditelnil. Teď je to samozřejmě o to pikantnější a o to problematičtější, že vlastně dlouhodobě tuto strategii drží SPD Tomia Okamury, kde se mnozí představitelé v podstatě odmítají za to omlouvat. Policie stíhá třeba Jaroslava Staníka, bývalého tajemníka Okamurovi SPD, za slova, že židi, homosexuálové a cikáni by měli jít do plynu. Policisté prošetřují také jeho spolustraníka Miloslava Roznera. Ten zase bývalý koncentrační tábor v letech za neexistující pseudokoncentrák. Martina Kuzdasová, Televize Nova.